lidi, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme třetí díl ze tří dílů speciálu za 1000 odběratelů. A jak jste si mohli z názvu všimnout, tak tohle video bude o tom, jak vlastně probíhá všechno ohledně videa, jak se to natáčí, kde se to edituje a pak jak se to dává všechno na YouTube a tak. Takže na to všechno se podíváme v tomhletom díle. A já si myslím, že můžeme jít na to. Tak teď jsme tady teda na ploše, tady jsou nějaký pitomosti, tady ty kostičky si vůbec nevšímejte. Ta tu je takhle úplně náhodou. Asi začneme tím, čím nahrávám. Tak to mám tady dva programy, Camtasia Recorder 8, se kterým nahrávám teďka. A OBS Open Broadcaster Software. Začneme tedy Camtasia Recorderem. Takže Camtasia Recorder, tady můžete vidět nějakých pár funkcí, to je takhle, to já vám takhle neukážu, ono by to bylo složitý, kdybych to měl teďka nahrávat dvěma programama, takže dvouma programama, nebo dvěma. Tak tady můžete vidět takový tlačítko na audio, takže když já ho dám takhle níž, tak mě neuslyšíte. Tak. Pak tady je delete note, že to můžeme rovnou vymazat, pak tady máme pauzu, střih a pak to můžeme rovnou stopnout, to video, což my nechceme, pak je tady nějaké nastavení po stranách. A jinak to je skoro stejný, to jako tady nic, teďka vlastně točím, takže do nastavení nemůžu. Jinak opravdu jednoduchý program tady to a je to vlastně součástí Camtasia Studio 8, která se taky musí koupit, anebo ji buď máte kreknutou, anebo máte 30denní trial verzi. Já teďka vlastně nevím, jak to nějak tak mám to nějak jakože napůl kreklý, že někdy mi to blbne, někdy ne, tak snad vůbec tohle videjko vydám. A pak tu mám teda ten Open Broadcaster Software ve zkratce OBS, který stáhnete na stránce obsproject.com a ještě dodám, že ten Camtasia Recorder, ten stáhnete na techsmith.com. Všechny tady ty stránky budou v popisku videjka, tak tam nezapomeňte mrknout. Tak. Tady to je vlastně taky jednoduchý, tady si nastavíte akorát scénu, buď snímání monitoru, anebo snímání hry, tady dole, snímání okna a nějaký obrázky, text a takovýhle kravinky. Pak tu to teda zapnete, tady se můžeme podívat na náhled vysílání nebo nahrávání, to je jedno, jak to tady vypadá. A už vidíme, že takhle by to vypadalo na videu, ale teďka tady jdou dva programy najednou, takže ty FPSka by asi šly docela dolů. Takže ukončíme náhled a tohle by bylo takový. Ještě teda projedeme nastavení, jak to tam mám nastavený já, abyste se mohli jenom tak mrknout, že to jako funguje. Jinak tady v obrazu si můžete nastavit jako kvalitu, kolik chcete FPSek a zakažte si to aero, to akorát snižuje FPSka. Nevím teda přesně, co to je, ale je to docela blbý. Vůbec nevím, o čem to je, ale mám to zakřížkovaný, jakože zakázat. Tak může to taky. Jinak tady to je na HD a je to na 16:9. Tak. Pak tady je zvuk, pak tady máme jo, mikrofon, tak to si dáme, že ten můj. Jinak to jsem chtěl ještě říct, mikrofon mám Samsung CO1U. Do popisku vám dám, kde ho můžete sehnat a teďka jste mohli vidět takový prostě obrázek, jak vypadá. Tak, jsme zase zpátky tady, chcete použít změny, ano. Tady jsou nějaký zkratky, do tohohle nějak nelezu, pokročilé, to je taky takový. Jo, prostě na tohle všechno jsou tutoriály na YouTube, to já vám tady nebudu takhle nějak dlouho popisovat, o čem to všechno je. Oba to jsou tady to jednoduchý programy, takže i když jste nějaký začáteční, tak doporučuju. Tady ten je třeba OBS, je dokonce v češtině, takže to je úplně v pohodičce. Tady to máte teda v angličtině, ale tak to jsou jenom ty základní slovíčka. Tak, natočíme video a teď kam ho strčíme. Zase dvojsmysl, já už tohle točím po druhý. Tam to byl samý dvojsmysl, to se fakt nedalo. Tak, kam to video vložíme? Tak buď ho vložíme tady. Pro začátečníky úplně stačí Windows Live Movie Maker, ten jsem měl snad do 900 odběratelů, jakože jsem se za to styděl, no. Tak jenom se takhle v rychlosti podíváme, jak to asi tak vypadá. Prostýchá se, že to používá stejky do teďka, ale... To rebel, vole! Je to rebel! Tak ono, fakt se není za co stydět, když neděláte nějaký videa, kde potřebujete efekty, tak vám tady ten program naprosto stačí. Tady můžete vidět všechno v češtině, přidáte video,
hudbu můžete přidat, všechno je v češtině teda, název, titulek, animace, to jsou jenom takový ten přechod obrazu, pak nějaký efekty, třeba fotek, nebo jestli to bude třeba černobílý ten obraz, pro nějaký prostě i vlogery to může být dobrý, tady zase můžete si zvýraznit nějaký hudbu, video a tak, zobrazení, tady můžete něco přibližovat, na tohle jsem nějak nehrabal teda, ale můžete to rovnou strčit z programu na YouTube, takže opravdu pro začátečníky fakt jednoduchý program, ale já už jsem přešel na Sony Vegas Pro 12. Tohle by byl tedy Movie Maker, pak o něco málo těžší je tedy Camtasia Studio 8, kterou si taky, nebo který ten program si taky rozklikneme. Tak, nyní se tedy nacházíme na Camtasia Studio 8. Jak můžete vidět, tak tu mám projekty pomoc a takovýhle. A ne, nebudem to rozklikávat. Ale mám tady opravdu hodně projektů, třeba kde se píše pomoc, nebo kdy už to se to uloží, protože já vždycky, já už Camtasia jsem zkoušel tak před 2 lety a vždycky, když jsem si ji stáhnul a udělal v tom nějaký videjko, byl jsem na sebe strašně pyšnej, tak místo, abych to video jakoby dal do MP3, místo jako Campro, jako Camtasia projekt, tak jsem vždycky dal uložit projekt. Takže se to uložilo v projektu a to YouTube nebere, že jo, projekt nějaký. To musíte vlastně dát, tady nic nemáme, no tak tam něco hodíme tam, ježiš, já to zavřel. Tak super, teď se to zaplo rychlejš. Snad to zase neskoním, jak jsem rychlej. Vložíte sem videjko, který... Aha, tak to je ve Vegasu, sorry. Nebo kde to je, nevím. Vložíte tedy videjko na tuhle. Na track 1. Aha, nevložíte, tak nic. Nějak to tam nejde. A jiný videjko tady po ruce asi nemám takhle nebo po noze, takže opravdu jednoduchý knihovny, texty hezký, dobrý texty, si můžete i tady čmáranit se nějaký udělat, když třeba jsou tam nějaký osobní údaje, hesla a tak se na videu objeví přibližování, audio, zvyšovat, snižovat, nějaký efekty přesunu, stmavnutí, rozsvícení a takovýhle, jo, takže opravdu hezký program, je k tomu tedy i ten nahrávací program, takže Camtasia Studio je opravdu skvělý program pro méně pokročilé, nebo pro pokročilé. Movie Maker je tedy pro začátečníky, já teda už jsem byl hodně, jakože na YouTube jsem byl jakože hodně pokročilý, ale furt jsem dělal v tom Movie Makeru, protože mi nic nešlo, v ničem jsem neuměl, tak to už se teďka změnilo. Tak tady to můžete tedy jakože, když to řeknu, vyprodukovat, no, to video. Tak tohle by byly tedy v hrozný rychlosti by tohle byla Camtasia. A jako poslední a u mě nejlepší program tady máme Sony Vegas Pro 12, který už tady mám otevřený. Už jsem se to tady připravil. Mimochodem s programem mi pomohl Metas.cz, za což mu ještě jednou moc děkuju, protože bez něj bych ten Vegas ještě asi neměl. A doteďka bych dělal v nějakým Movie Makeru, anebo spíš v Camtasii, tu jsem si tam nějak taky získal. Tak, teď se něco importneme, file. Na tohle chci udělat takový menší tutoriál, protože tady ten program opravdu zbožňuju a proto jsem si tady už připravil videjko. Tak, importneme nějaký media. Tady máme i hned intro. Aha. Dobrý, je tady. Tak, tady už mám teda videjko, to si posuneme. Je to starý videjko, je to Boom Beach, nějaký 9. díl. Jak můžete vidět, ještě bez programu, docela špatný audio, no. Nebudem to rozebírat. Tady se to trošku rozšíříme, aby jsme viděli na to intro. Tak, hned je to tlustější. Tak, přesuneme tedy videjko, jak můžete vidět, tak tady mám intro. Pustíme to od začátku. Tak, to jste viděli na začátku. Aha, tak to si připomenu. Ježišmarja, dobře. Tak to by stačilo.
Tak jednoduše si ukážeme pár věciček, co tu tedy je. Tak tady to je vlastně, ježišmarie, jak se tomu říká, prostě tady to jsou ty layery nebo vrstvy, tohle jsou vrstvy, kde vlastně dáváte videjko. Tak tady to je audio vrstva, tady máte zvuk a tady to je video vrstva, kde je vlastně to videjko, to vlastně už z toho vyplývá. A já jsem tady přidal to intro, tady můžete vidět, že to takhle jde k sobě, připojit hezky, můžeme to dát i do sebe a když to dáme do sebe, tak vidíte, že to videjko udělá takový hezký efekt, že už se to takhle mění na to druhý videjko, ještě když tam je to první, dá se to tak jako do sebe. Pak tu máme takovýhle ty jakoby růžky a když za něj takhle, já vám to pustím ještě, když si nic nedělám s tím intrem. Vidíte, že se zasíná tak pomalinku, to už mám totiž od BroFX, takhle mi to už udělali. Nebo ne, ukážeme si to takhle. Nebo ještě ten začátek, no. Tak když teda ten konec, takhle, tady to, jo, teď jsem se úplně zamotal, ale to nevadí. Když teda chytneme tady ten růžek a takhle ho přetáhneme s tím audiem, růžek, tak tady vznikne taková čára a vidíte, že se to audio jakože zmenšuje, protože to audio jde po té čárce pozvolna nahoru. Teď to uslyšíte, snad. Tak to šlo pozvolna, a takže tady to bylo na audio vrstvě a teď si to ukážeme na video vrstvě. To dáme třeba až takhle a můžete vidět, že to videjko takhle běží a jakmile tady ta... A jakmile to najelo na tuhletu čárku, tak se to začalo, tak se to stmavilo prostě, jo? Takže tohle je moc hezký a jednoduchý. To používám vlastně hodně často, ale necháme to takhle na normálu, jenom takto. Pak tu máme tedy pancrop, což je přiblížení videjka, což jste teďka viděli vlastně, to jsem takhle i dělal tam. A to si ukážeme, ale takhle na intro tam dáme, nebo... to ještě zkusíme, klikneme na to znova, počkám. Já to teďka tady rozpůlím, jenom jestli z toho vznikne něco lepšího. Tak hele, teď to můžete vidět, že já vlastně s tím takhle hýbu a takhle to můžu přiblížit na ten DOGCZ a zase jsme si označili jenom nějakou část videa. Tady to můžu vlastně zhasnout. Nějak se to tady dá zhasnout. Nevím, ale můžete vidět, že to intro je takhle normálně. A pak se to přiblížilo na ten text, takhle. Takže taky moc šikovná věcička, pan Krop hezky přibližuje všechno. Což jste teďka vlastně viděli, jak jsem tady popisoval ty růžky, jo. Tak, teď tu máme tedy videjko, což většinou dávám obraz, jakože se to roztemní, nebo roztemní. Že vidíte, že to takhle vyjede. Ten text jakože pomalinku se rozsvítí. A je to tak hezký i na konci, protože když máte ten text, nebo ten tak, když prostě konec necháte, takže to video se nezhasne a jenom řeknete čau a to videjko se sekne rozsvíceným, vypadá to, mně se to takhle nelíbí, tak to tam vždycky dám, jakože se to tam zhasne, no. Tak, tady máme samotný videjko, zase takhle si najdeme, když chceme něco vystřihnout. To je ještě hodně starý video. Tady je ještě starý intro. Aha, tak tady můžete vidět bumbíč teda. A tady to najede na to intro a já si řeknu, ne, já tento intro v tom videjku nechci, tak si takhle, musím si rozkliknout tu vrstvu, ve který to chci udělat, ono se to rozklikne v obojí, jo. A takhle si ještě to přiblížíme, kolečkem na myši to vlastně nahoru dolů, takhle přiblížíte, abyste se líp trefili na to místo, kde to chcete rozdělit, najedete si na to takhle tou linkou a zmáčknete S-ko a ono vám to rozdělí to videjko. Pak si zase najedete na část, kde to intro končí, nebo prostě kde ta část, kterou chcete vystřihnout, končí. Zase zmáčknete S-ko a pak najedete myší na to, co chcete odstranit. Kliknete pravým tlačítkem a tady můžete mít třeba upravit to videjko nějak, vystřihnout, nakopírovat, anebo smazat. Tak my dáme delete a jak můžete vidět, tak nám zmizela ta část toho videjka, zase to spojíme.
a spojíme, říkám, a když to takhle si to přejedeme, tak můžete vidět, že tam to intro vůbec není a že to zmizelo. Pak tu máme tedy audio, tady já to dám teda na max na počítači, možná něco uslyšíte. Jo, děsný, víme všichni. A teďka si to videjko tady na týdletý, na tom, do tom modrým zase takovým jakoby růžku, tak když to takhle dáte dolů, tak se sníží ta hlasitost. Jak můžeme vidět, tak vlastně tam zmizely i tady ta zvuková stopa a není tam nic. Nebo zvuková stopa, takový ty čárčičky prostě, no, já nevím, jak se to přesně profesionálně jmenuje. Tak to zmizelo a u videa zase, u video jakoby část, video část zase jak to je. No u videotracku v angličtině, tak zase to je opacity, to je jakože viditelnost, ta je na 100% a když ji dám níž, tak celý videjko bude takhle zasnutý, jo. To jsou takový ty základní věcičky střih a takhle, pak tu jsou různý, tady to je Project Media, kde máte ty videjka, které tam máte v tomhle videjku, abyste měli přehled. Video FX, to jsou tady různý přechody na video a tak, to je už trošku možná složitější pro někoho. Pak tu jsou zase barvy nějaký různý, podklady, texty. Tohle checkboard, to nějak to nepoužívám. Pak tu jsou různý takovýhle věcičky. A hlavně třeba tady má takový ten, co používají youtubeři, takový to. Jakože píp, ta. Jakože to bývalo, to je vždycky na televizích třeba. Když si pustíte nějakou televizní stanici v 5 ráno a zrovna nevysílejí, tak tam třeba běží tohle. No a pak to jsou samozřejmě texty. To prostě, když otevřete Vegas, mám pocit, že vám to takhle vyjede, tak tady máte titles a text. A tady si to můžete takhle ty texty tam vložit. Tím, že je takhle přesunete, já to teďka nebudu dělat, takhle to přesunete na to místo, kde to chcete mít ten text. Tady se vám hned pustí animace, jak vypadají ty texty, tady to používám, prostě používám, myslím, že všechny texty, co tu jsou, skoro všechny, pak legacy text a takovýhle. Takže, když to tak uzavřu, nebo zavřu ten, tady to téma, prostě Sony Vegas je opravdu skvělý program, ale už je to profesionální program, můžete tam pracovat jak s green screenem, tak s jednoduchýma začátkama, jako je Movie Maker, nevím, prostě střih a tak, text. Je to opravdu úžasný program s hrozně moc rozšířenýma funkcemi, ale tak tady to videjko se nezabývá jenom tutoriálem na to, na Sony Vegas, takže to se podívejte u někoho lepšího, přímo na celý tutoriál na Sony Vegas. Ale jak říkám, Sony Vegas doporučuju, pokud máte nějakého kamaráda, co umí krekovat, nebo nějaký YouTube tutoriál, tak vyplatí se to. Snad mě za tohle nezavřou, že tady říkám, že to mám kreklý. Ale tohle by byl tedy Sony Vegas, pak dáte jenom file a dáte, počkat, jak ono to tady je. Render S, jako vyrendrovat. Já už to vyrendrovaný mám ještě z Movie Makeru, takže rendrovat nic nebudu. Tady si vyberete kvalitu, ve který to chcete mít, jestli v 1080p, ve 30 FPSkách, nebo i v HD, nebo ani ne v HD, ve 480p. Prostě to si všechno vyberete. Myslím, že na YouTube přímo to dát nejde takhle z programu, to si musíte vyrendrovat tady, anebo aspoň o té funkci, nevím. Ale superový program a když videjko, nebudeme nic ukládat, když videjko vyrendrujete z toho programu, ať je to Movie Maker, Sony Vegas, Camtasia Studio 8, tak to videjko musíte dát nějak na YouTube, že jo? Tak to se tady podíváme, tady můžete stáhnout tedy ten OBS Project, jdeme tedy na YouTube. Celá to trvá, bude tady nějak bliká myš. Tak. Tady můžete vidět, tady máte reklamu na youtubery, takže všichni mi tady zaplatí nějaký YouTube money za to, že tady mají reklamu. Tak. Tady máte vlastně hned vedle kanálu a všeho. Samozřejmě nejdřív, než chcete natáčet nebo vydávat videjka na YouTube, tak vám doporučuji si udělat YouTube kanál. Myslím si, že to všichni zvládnete, je to i v češtině a takhle, takže žádný problém. Pak tady teda máte nahrát, což stisknete
A tady máte, vyberete soubory, které chcete nahrát, tak klikneme, tady si vyberete, co chcete nahrát. Řekněme, že tam si dát Elena Volkra Fate od jako písničku, aha. Jo, to je MP3, to nepůjde vlastně, tam na YouTube. Přidat další videa, tak to jsem dal blbě. To jsem dal hodně blbě, tak řekněme, že tam chceme dát tady Bandicam nějaký videjko trapný, zasekaný, jo, to jsem zkoušel, tak. Aha, no Bandicam zabírá strašně moc místa, to máte pár minutový videa, má to z toho pár gigabajtů, takže to nepoužívejte. A jak můžete vidět, tak já jsem vložil to video úplně náhodně, žádný střih tady nebyl a už tady rovnou mám popisek, mi vyjede. Jo. Tady to je ještě prázdný, teda takový to, jakože kde říkáte, kde popíšete to video, o čem to je, tak to mám prázdný, to si vždycky dopíšu, ale jinak je to tady skopírovaný, abych vždycky nemusel lézt do toho videjka. To si taky ukážeme, jak udělat defaultní popisek videjka, když tam strčíte jakýkoliv videjko. Pak to tady máme název, to tam mám automaticky CZSK, jakože defaultně, ale tak takovýhle názvy už nepoužívám, takže to vždycky mažu, to se aspoň v tomhle videjku změním, protože už to mám jakože český let's play a CZSK v závorce už nepoužívám. To jsem používal před pár měsíci. Tak, název, to si vymyslím, test. Popisek si teda napíšete, pak tady máte tagy, například Albert Einstein, létající prasátko. Tak já třeba dávám tagy, prostě tagy jsou, to jsou prostě slova, díky kterým vás YouTube vyhledá mezi prvníma. Vymyslím si, někdo napíše český Clash of Clans Let's Play a dám příklad, YouTubeři z Česka nebo Slovenska nebudou mít žádný tagy a můžou být slavnější než já, nebo prostě jim to už ten YouTube dá nahoru. A já, když si k tomu videjku dám tagy, tak mě to třeba posune nahoru a budu lépe nalezitelný. Tak tagy třeba používám diogi.cz. To dáváte vždycky entrem a potvrdíte to. Clash of Clans. CZ, SK, český, slovenský. I když to není slovenský, to je prostě taková sviňárna tohle mezi náma youtuberama. Let's play. Nebo let's. Každý to píše jinak, jo. Teď nic nevidíte, nebo takhle let's play s mezerou, anebo třeba tam můžete dát i hry, co nenatáčíte, nevím, třeba Boom Beach, anebo, nevím, prostě můžete si tam dát jakýkoliv sviňárny, je to teda nějak omezený, myslím, že nějakých 30-40 tagů, ale prostě dejte tam toho vždycky co nejvíce a věřte mi, že získáte větší zhlédnutí na videjku. Myslím si, že takhle to používají všichni chytřejší youtubeři, co vědí, že jim to přinese nějak víc zhlédnutí. Pak tu máte vlastně komentář, který vyjede automaticky, když se nahraje videjko třeba. Máme tu další videjko, v dnešním videjku se podíváme na novinky a takhle, jo, takovýhle ty kecečky. Pak můžete nastavit, jestli to videjko chcete třeba soukromé, aby ho nikdo neviděl, neveřejné, aby se na ně dostali jenom někdy lidi, kteří na to mají odkaz, takže to je dobrý na interaktivní videa veřejné, což používám většinou já. A nebo můžete dát dokonce plánované, to je nový. Že si naplánujete, kdy chcete, aby se to videjko vydalo. Vymyslím si, jedete na dovolenou a uložíte si to tady takhle na YouTube, vypnete si kompa a mezi tím, když jste na dovolený, tak se vám takhle samo vydá videjko, nemusíte se vůbec připojit na internet, to prostě už YouTube zvládne za vás. To je opravdu úžasná věcička, nastavíte si v kolik hodin, v jaký den, prostě to je pro ty lidi, co mají pravidelný let's play a třeba někam zmizejí a mají něco předtočeného. Místní čas, to my máme tady středoevropský čas, nebo je to? Místní čas třeba, nevadí. Tak dáme to tady zase na veřejné. Tady to můžete přidat do seznamu videí, to nebudu ani vysvětlovat. A pak tu máme tady vlastní miniatura. Vlastní miniatura. Miniatury já tvořím teda aspoň teďka jako v téhle chvíli. Není to nějak dlouho ve Photofilter 7, to je úplně skvělý program na miniatury. A taky si ukážeme nějaký ty základy, jak dlouho už točíme. Pane bože, 25 minut, to je něco. Tak to rychle ještě ukážeme. V fotofiltru tedy si otevřeme nějaké videjko. Fotku, což otevřeme třeba tady. Vybereme něco. Stažené soubory třeba. A nebo plocha. Nic nevyjelo. Tisíc. A tady máme nějaký fotky.
Tak třeba tady to je úplně ideální, co si takhle přesunete do prostředí a hned vám tady vyjede pozadí, prostě background. Tak, tady můžete vidět, takhle jsem to, tady to ani nechápu, jak se mi povedlo, prostě jsem tady tak náhodně klikal tady s kyblíčkem a vznikla mi taková úžasná grafika, takže to si takhle nechám vždycky. A teda, tady máte, tady to všechno jde vytvořit, tady takhle, co se dá přechytračit, tady vezmete text, ahoj. Tady můžete nastavit velikost, všechno to znáte. Tady, aha, já to mám otočený a mám to takhle, mám tam stín modrej, mám to takhle otočený. To si můžete všechno takhle nakombinovat. Aha. Takhle, tak. Options. Tady je někde otočení. Opacity radius. Angle. Dáme to na nula. Schválně, co se stane. Takhle, jo, teď to máme krásně otočený. Takhle si to můžeme hybnout takhle s tím. A všechno, všechny tady ty stíny nebo takhle. Jak říkám, prostě tady na tohle jsou taky tutoriály na YouTube, i český tutoriály. Takže na to se můžete podívat u někoho jiného. Já jsem se řídil těma tutoriálama. A hodím vám sem odkaz do popisku. Všechno, co jste tady viděli, videa, nebo spíš teda programy, tak na stáhnutí, všechno budete mít v popisku videjka. Tohle by byl tedy program na miniatury, opravdu skvělej, docela složitější. A v angličtině nějak se to dá stáhnout i do češtiny, ale mě to nějak vůbec nevadí, já to mám v angličtině. Takže fotofilter 7, já si teda myslím, že by to pro tohle videjko stačilo. Já vám úplně naposledy, já vám ještě děkovat budu, ale já vám ještě jednou moc děkuju za 1000 odběratelů. Tohle by bylo ze všech speciálů všechno, teda ještě budou, pokud se teda dostaneme na nějakou další skvělou hranici, tím myslím třeba 2000 a takhle. Takže tímto bych chtěl speciál za 1000 odběratelů uzavřít. Já vám moc děkuju, že jste se podívali, doufám, že na všechny 3 díly. Pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem. Pokud máte jakýkoliv dotaz, ať je to na program, na nějaký ještě informace, co jsem tady nezdělil, tak to napište do komentáře. Pokud mě ještě neodebíráte, tak mě můžete odebírat. Já se na vás teda těším u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus!